Takže čuste lidi, vítám vás u dalšího videjka a dneska tady máme moji první reakci na mém kanále a tentokrát to bude reakce na parkour faily. Jistě víte, že já taky skáču parkour, takže není asi úplně divný, je reaguju právě že na parkour faily. Pokusím se vybrat ty parkour faily, které jsem ještě nikdy neviděl na YouTube, jakože od nějakých slavnějších youtuberů, jako třeba Tinyho, že jo? Já si pouštěl tady tyhle ty na začátku, já si ho prostě tady tyhle ty a jdeme na to. Tak jdeme na to. Kasper, go! Go! Tady nějaký týpek. Kámo, děláš si. Kámo, tak ten měl jinak čistí, kdo. Hej lidi, viděli jste to tam pustím ještě jednou. Protože toto úplně what the fuck. Kasper, go! Go! Tak dívejte na něj, on skáče ze střechy na střechu do ketlípu. A teď mu to uklouzne, on to spadne do popelnic, vole. A on to přežije. Viděl jste, what the hell? Tady je nějaký divnej. Kámo, viděl jste ten dive kong? Kámo, ten se tam úplně jinak rozjebal. Tak co bude tady dělat ale ten týpek? Ty kámo, u kongainera se takhle rozjebat, to bych nechtěl. OK. Proč do prčic varlata? Ne, to bolí. Bolí mě normálně, za něho. Tak nic neberálo. To je nějaký front, ne? No vlastně. Ty, to jsou blbci, oni prostě placáka z toho takovýhle výšky. Děláš si srandu? Tak tohle je vyloženě blbec. To si děláte srandu. Prostě, what? Týpek jde fronta, no jasně. To nebylo tak bolet, kámo. To je prdel, prostě dělej, jsi neposral. To je debil. Teď viděli jste to, jak skakal toho kongavata, jo? A že tady tohoto beko, ten týpek ho asi úplně neumístit, kámo. Jak se ještě pleskl do té palice, viděli jste to, what the hell. Tady týpek. Jako hezky, no, ale škoda se rozjebal, tak. Kong do ketlípu, moc se mu to nepovedlo, takže tak. To je tak, když si rozmyslíte usaď klipu. Tak když skáčete nějaký salto a pak si to ve vzduchu rozmyslíte. Kontakt front, no. Kámo, ten hodil jinačí vysávač lidi. Z kontakt frontu ještě kešel. To je. A on neumí beko, skáčel na betoně a pak dá takhle kolena, kámo. Au, to musí bolet, to bolí bez... Bolí mě za něho, kámo, jako what? Toho ten fail už jsem někde viděl. Au. Kolena se museli trochu bolet. Aha. OK, on tam prostě napřed ten týpek hodí paty úplně nejvíc, jo. Sami jste to viděli, ale ne, to mi neleze dolů. A pak ten týpek zakopne o ty židle. What? Ten první týpek normálně, to byly paty, bych mu dal hnedka za 10 nebo 100 dokonce, kámo. Fuj, tak co, blablabla, to nechci vidět, to fuj. Já, to bolí. Takový paty dal. Ten typek jsem ještě zasmál. To jsou, kámo, tak to jsou kámoši na úrovni tohleto. Proto nevěřím lidem, lidi. Nikdy nevěřím lidem, když skáčete a oni vám drží překážku, tak většinou vám z prdele hlavně úrovou překážku, jakože vám jí, já jsem třeba skáčete konga přes překážku, oni vám ji posunou a vy si vyhodíte tlamu. To nechcete. Já tohle už jsem taky někdy viděl, on se rozjebe koule, že jo. Au, to bolí. Kong, no jasný, to je dement. What the fuck. Ej, co jde? A to nebylo tak strašně dopadlo dobře. Byl týpek nahoře s tím stativem. Nebo spíš s tím hovnem. S kamerou. Týpek se teďka pěkně rozjebal. Byl tam sníh, já se to zkontrolovat.
What? To sakra také můžu udělat. Tady tím jako vidět nemůžu abstra. Ale jako dopad v pohodě. Tohle nebylo v pohodě. On wall flip. No jasný. Proč? Proč? To bolí. Tak je on normální ten týpek, what? Ale to je ještě větší blbec, toto. Jinak jako nebudu to spouštět samozřejmě celý to videjko, protože to trvá 10 minut. Sakra. Fuj, tak se. Tak jdem na to. Pane bože. Koho to napadne, lidi? Koho to napadne tady tohleto? To ani není přikotvený k zemi, cože? Cože, kámo, cože? Takový placák. To muselo bolet, to muselo hodně sakra bolet. Směje se, takže očividně asi dopadl dobře, tak to jsem rád. Tohle už jsem taky někde viděl. Teď jde jako Ginro. Ale to je v pohodě. Se nic nestalo. Jo, to muselo bolet. Ale to je v pohodě, dopad napřed na nohy. Ne, neskaž tam to pré, co? Au. Ježiný, tak to se slušně osekal. Konga. Jasný. Webster, že jo? Nebo front. Aha, tak ne. Tak něco horšího. Pre nic, no. Pre nic, kámo. Au, jo, ale jako dobrý, no. Tohle bude asi očividně poslední film v tomto videu. Tomuhle se říká mrkev. Počkej, dám to ještě vrátím zpátky. Po tomhletom failu. Po tomhletom failu to tam bude. Jo, teďka. Sledujte. Teď se to ve správné době. Taková mrkev, to bych chtěl poslat tajmu. Vody. Taková mrkev, vidíte tu mrkev úplně? What? OK, Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, nebo nějaký komentář, sdílejte toto video a pokud už je nepatříte do nebe Lego Family, tak určitě nehoďte odběr a já se s vámi loučím, takže zatím